Nazdar, zdravím koncert pro 10 milionů. Až tohle to všechno skončí a bude klid, tak se už i poznáme. Tak to bude obrovský mejdan. Nevím, jestli nás tam bude 10 milionů, to by museli i děti, ale těším se na to. Takže zdravím a já už tam jedu teď. Aby na mě vyšlo místo.